to místo, aby jsme významné představitele z různých míst České republiky, z oblasti sportu, politiky, médií, seznámili s tím, co se na Univerzitě Karlově odehrává, také jaké věci od ní může očekávat. A na druhé straně od našich absolventů chceme získat informaci, jak Univerzitu Karlovu vnímají, co by od ní očekávali a jak vlastně hodnotí svůj vztah k univerzitě po řadě let po promoci. Karlova univerzita je moje alma mater, to je moje domovská univerzita a tady se cítím opravdu velice dobře. Řekla bych pořád ještě jako doma. Já bych jí moc přála jednak svobodu, kterou každá univerzita potřebuje, aby mohla svoje studenty vzdělávat bez jakýchkoliv závislostí a věřím, že se to podaří a že to bude možné i dál. A druhá věc, kterou bych jí přála taky opravdu hodně, aby její zaměstnanci, ti, kteří vlastně nás všechny vzdělávali, tak aby se cítili opravdu hodnoceni tak, jak se to patří. Univerzita Karlova je moje alma mater, vystudoval jsem matematicko-fyzikální fakultu a nějakou dobu jsem působil i jako aspirant, doktorant v té době a vzpomínám na to moc rád a přesto, jak jsem prošel různými institucemi, tak jsem se teď vrátil vlastně na blízkou univerzitu na ČVUT a co bych popřál Karlově univerzitě, aby se jí všechno dařilo, aby se dobře rozvíjela, taky aby s námi dobře spolupracovala. Vzpomínám na té době studia, řekla bych s láskou, to byly nejhezčí roky mého života. A co bych popřála Univerzitě Karlově, co nejchytřejší studenty, co nejspokojenější pedagogy, co nejvíc svobody a nějaký peníze. Člověk si zejména tady v prostorách Karolina uvědomí, že čím je starší, tím více váží toho, že se může označovat za absolventa Univerzity Karlovy. Je to opravdu velká čest a samozřejmě s tím se pojí přání Univerzitě Karlově všeho nejlepšího do roku 2019, hlavně asi hodně invence té vědecké i pedagogické. Letošní rok byl osmičkový, příští rok jsme mohli říct, že je rokem devítkovým, tak zmínil jste 30 let od sametové revoluce, 80 let od zavření českých vysokých škol v listopadu 1939. Ale je to také připomenutí si smutného výročí 50 let upálení našeho studenta Jana Palacha v lednu roku 1969. Je to ale také výročí vstupu České republiky do Evropské unie a též připomenutí si 600 let od smrti českého krále Václava IV., který vlastně daroval Karolinu univerzitě Karlově.